Najděte si klidné místo, kde nebudete rušeni. Vypněte vše, co právě teď nebudete potřebovat k meditaci. A pak už se uvalepte do pohodlného sedu nebo se položte a zavřete oči. Třikrát se zhluboka nadechněte a s každým výdechem už nechte odejít veškeré napětí, myšlenky, emoce. Pozorujte, jak se dostavuje pocit uvolnění, úlevy, když necháte všechno poklidně plynout. Propustíte starosti i nutkání neustále něco řešit nebo kontrolovat. Jakmile vydechnete poslední zbytky napětí, nalaďte se na vlnu svého přirozeného dechu a dovolte svému tělu vstoupit do stavu hluboké relaxace. Veškerou pozornost věnujte jenom svému dechu. Všechno ostatní nechte běžet tam někde na pozadí. Nic z toho právě teď není důležité. Důležité je vnímat přítomnost s každým nádechem a s každým výdechem. To čisté bytí, to, že jste právě tady a právě teď. Nyní si představte zářivý paprsek světla nad korunkou vaší hlavy. Pozorujte, jak se toto překrásné světlo zvětšuje a rozpíná nad vaší hlavou. Můžete mu dát barvu, jakou si spojujete s uzdravením. Možná to bude zářivá, blankitně modrá barva. Záleží jen a jen na vás a vaší fantazii. A nyní dovolte tomuto překrásnému léčivému světlu, aby vstoupilo přes korunku vaší hlavy postupně do celého těla a prozářilo každý kout, každý stín. Pozorujte, jak se rozářil váš obličej, krk, jak září i vaše ruce, váš hrudník, břicho. Nechte prozářit i nohy až po prsty na nohou.
jako byste se celý zahalili do tohoto léčivého světla. Nechte se hýčkat touto uzdravující silou, která hojí všechny rány, uzdravuje a očišťuje každou buňku vašeho těla. Představujte si, jak se nyní celé vaše tělo uzdravuje. Pokud znáte konkrétní místo, které potřebuje vaši péči, přeneste tam nyní svoji pozornost a chvíli se věnujte jen tomuto místu. Představujte si, jak prostupující léčivá síla hojí každý kout, jak mizí a rozpouští se všechny stíny. Vnímejte celou bytostí, jak vás naplňuje radost a štěstí z uzdravení vašeho těla. Vychutnejte si tyto krásné pocity. Nechte se jimi opájet. Představujte si, jak nyní záříte zdravím, jak se těšíte z dobré kondice. Dovolte si naplno prožít ten krásný, radostný pocit z toho, že jste plně zdraví. A nyní se zhluboka nadechněte a dlouze vydechněte. Až budete připraveni, otevřete oči.